Pátráme po tajemství vzniku života. Ale co o něm opravdu víme? Víme, že ty vaše spermie jsou prostě trošičku pomalejší, ale... Pomalejší. Nejsem si jistá tím, jestli jako my dva jsme ty, který my jsme prostě spolu zvládli mít dítě. Já mám ve škole jednoho kolegu. A tam mám jakoby tu stoprocentní jistotu, že je velice plodný. Bude mimčo? Já bych si to nechala vzít. No to je až krajní řešení. Jak krajní? Vražda. Já bych chtěl ještě poslední otázku. Ano. Jak veliká je šance, že to nevyjde? Alice Nelis, držitelka Českého lva za nejlepší film Tajnosti, vám přináší čtyři příběhy. Jak někdo touží po tom, co jiný odmítá, o tom, jak se někdo bojí smrti a někdo jiný zase života. Čtyři osudy, z nichž jeden je dost možná právě ten váš. Ale my jsme věděli přece, že budeme čekat. Příběhy o tom, že mnohdy to nejtěžší na světě je na svět se vůbec dostat. Zuzana Bidžovská a Václav Jiráček, Marta Isová a Michal Čapka, Natálie Volkova a Ivan Švedov, Zuzana Čapková a Filip Čapka. Tak co už to tady máme? Mamas a papas. Intimní velkofilm Alice Nelis. V kinech od 15. dubna.